Máro. Povídej. Jak se s nima hrálo, s těma dvěma? To já si myslím, že není třeba slov. Hrálo se jednoduše, protože mít takové dva nejenom střelce, ale hráče, kluky, tak bylo to samozřejmě jednoduché, takže já jako pozice z toho obránce, my jsme měli jenom tu jednoduchou práci, prostě to tam do vápna dát a kluci si to tam vždycky našli, ten balon, takže jsem rád, že jsem měl tu možnost s klukama zažít spoustu krásných let a říkám, mít takové dva hráče ve vápně byla radost. Všichni tři jste hráli pod taktovkou trenérské legendy Karla Bricknera, který dnes slaví 84. narozeniny. Takže všechno nejlepší, pane trenére. Nejlepší. Máro, pokračuj. Nějaký vzkaz krátký pro trenéra? Tak já myslím, že můžu za všechny popřát hlavně zdravíčko, protože roky jdou dopředu a věřím, že trenér je pořád ve formě a že se třeba zase brzo na nějaké akci uvidíme. Slyšel jsem nedávno, že příští rok je to vlastně 20 let z Eura. Jsi slyšel? Takže by mohla být nějaká, že bychom se mohli všichni sejít, tak věřím, že se tam třeba všichni sejdeme a probereme to po těch 20 letech. No, čas běží. Milane. No, já musím říct, že já s panem Bickrem jsem mluvil, je to asi tak měsíc zpátky a měl jsem zmeškaný hovor na telefonu, tak volám zpátky a pan Brickner mi říká, Barry, sorry, já jsem volal Baránka nebo Beránka, já už ani nevím, já to nevím, asi osmi, co mi volá zpátky. Tak jsme chvilku pokecali, pozdravil jsem ho a velmi rád jsem ho slyšel. Já doufám, že se, jak říkal tady Jankul, ten příští rok sejdeme na tom zápase, když to nebude už moc o fotbale, to bude spíš taková rychlejší chůze, ale těším se, že se třeba uvidíme zase pohromadě a zazpomínáme na ty staré časy, co byly před těma 20 lety. No. Honzo, ještě ty? Něco ke Karlovi Bricknerovi? My jsme se viděli vlastně na trenerových 80. narozeninách v Olomouci, jsme hráli exhibiční zápas, tak proč bychom si to nemohli ještě střihnout, když mu bude 90? Tak... Že by vás zase odkoučoval. No, přesně tak, v té Olomouci, tam se nám líbilo, dařilo se nám tam, tenkrát jsme tam přejeli Sigmu, o poločase rychle, jem jim dejte, co se do nich vejde. Takže to mě chybělo, takže bych byl rád. Samozřejmě, kdyby jsme nám to vyšlo ten příští rok a viděli jsme se při nějakým takhle exhibičním zápase i s trenérem. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.